Čau všichni, já se jmenuji Adam a vy sledujete WhatsApp Foodshop. Tohle jsou vlastně poslední novinky z našeho obchodu, které vyjdou tenhle rok, tak se na to jdem kouknout. Do konce roku už nás čeká jenom jedna akce, bude se konat dnes, to znamená 20.12. a uděje se v našem bratislavském obchodě, kde Radikál Šéf bude mít meet and greet ke svému novému albu Freeride 2, takže se stavte pro album, pro podpis, pro fotku, Radikál vás tam bude čekat. A abych vám trošku přiblížil, co nás ještě čeká za videa do konce roku, tak ve čtvrtek se koukneme ve Whiteboxu na tenisky Adidas Profir ve spolupráci s Undefeated. Potom s tímhle člověkem, co je teďka vedle mě, máme natočený rozhovor, takže ten taky do konce roku vyjde. Pak si dáme ještě jedny food facts a v neposlední řadě vás čeká ještě můj poslední vlog, kde vám shrnu nejlepší tenisky, které jsem si tenhle rok koupil. A nezapomeňte na náš anglický kanál, na který dám taky odkaz do popisku videa. Tam sice vyjdou už jenom food facts, ale příští rok máme docela nadupaný plán, takže myslím, že ten subscribe button můžete klidně zmáčknout, protože tam vyjde spoustu nových videí. Teď se koukneme nejdřív na releasy, které nás čekají do konce roku, protože jich je fakt požehnaně. Jako první nás čeká release tenisek Reebok ve spolupráci se značkou Raised by Wolves. Bude ve třech barvách. Je to vlastně Gore-Texový provedení a bude online už dneska večer a na našich prodejnách bude samozřejmě taky. Dále nás ještě dneska čeká release tenisek Adidas Ultra Boost Lux. Když se kouknete na jazyk, tak ty znalejší poznají, že jsou to konzortium tenisky nebo konzortium provedení, takže na hranicích Česká a Slovenska je dostanete pouze u nás. No a zítra 21. nás čeká release tenisek Airwalk ve spolupráci se značkou Hankyobn něco Haven. Vidíte je vedle mě, já absolutně nedokážu přečíst tohle jméno, takže mě můžete v komentářích poučit, jak se to čte. 23.12. vlastně v sobotu před Štědrým dnem nás čeká vydání tenisky Adidas Profir, což je docela nový model a bude to ve spolupráci se značkou Undefeated. A 29.12. vyjdou tyhle NMDčka, které vyjdou ve spolupráci s Invincible a Neighborhood. Vypíchnul bych toho tygra na patě, kvůli kterým ho je všichni chtějí. A zároveň nás ještě do konce roku čeká release nový kolekce Represent Clothing, kde by měla být i jejich Black Friday kolekce, která už je dávno vyprodaná. Uvidíme, co z toho nám přijde. A zároveň nám přišla nová kolekce Y-Free, kde jsou nový modely tenisek, nový oblečení, nový doplňky, pásky, kšiltovky, úplně všechno možný, takže to taky zkontrolujte. No a jelikož se blíží konec roku, tak už nám moc nových kolekcí nechodí. Kdybych měl vypíchnout to nejdůležitější, tak bych se určitě zmínil o spolupráci Eastpak a Mason Kitsune. Značku Mason Kitsune budeme mít i samostatně příští rok. A potom ještě tady spolupráce Eastpak a New Era. My Dear Clothing má už online svoji poslední kolekci, která vyšla tenhle rok. Je to vlastně spolupráce s raperem Nicktendem. Můžete si kouknout i na super videoklip, který k tomu vyšel. Točil ho náš kameraman Petr, který teďka na sebe ukazuje a chválí se. Tak mu tam dejte palec nahoru. No a pak máme například online novou kolekci od Stan Sox, kde jsou různý NBA styly a ostatní designy. A v neposlední řadě, jak už jsem párkrát připomínal, tak značka Undefeated by na 99% měla ukončit vůbec svoji distribuci do ostatních obchodů na příští rok. A my máme teďka na skladě úplně poslední kolekci, která nám teda přišla. Už by měla být online v následujících dnech a spolu s tím se i dostane online nová kolekce Stussy. No a to je pro dnešek všechno, my se vidíme na nový rok. Nezapomeňte na videa, který jsem zmínil, který by měly vyjít ještě do konce roku. A nezapomeňte dát odběr na náš kanál, pokud ho ještě nemáte, anebo na náš anglický kanál. Vidíme se v roce 2018. Mějte se, čau.